Sport Extraliga se nám přehoupává do své druhé čtvrtiny a nás čeká souboj mezi domácím Mountfieldem a litvínovskou Verbou. Severočeši se po impozantním startu, kdy vytvořili nový rekord se 7 výhrami v řadě, dostali do určitého útlumu. Za posledních 6 zápasů vyhráli jediný. Podívejme se na to nejlepší z první 20 minutovky. Nejprve tedy rána Aleše Jergla z levého kruhu, která při přesilovce vyprášela výstroj Šimona Zajíčka. Ten se zvládl přesunout a střelu vyrazit. Následně si poradil i s dalším zakončením, tentokrát v podání Radovana Pavlíka, který byl na hraně brankoviště, ještě chtěl udělat kličku litvínovskému golmanovi, ale to se nepodařilo. Následně další Zajíčku v zákrok. A znovu to bylo proti Radovanu Pavlíkovi, jenž zakončoval backendem. Poté se snažil spoza branky zasunout kotouč za brankovou čáru a Patrik Miškář, to bylo znovu při přesilové hře Hradce Králové. Nezadařilo se. A své šance si vypracoval i Litvínov, konkrétně to byl Sandberg, který byl na levém kruhu, odkud pálil, nedokázal překonat Škurvánka, na druhé straně zakončoval pro změnu Dmovsky. Podívejme se na to nejlepší ze druhé třetiny. Nejprve akce Jordana Pereta při vlastním oslabení, kterou dokázal Šimon Zajíček zastavit. Které toho moc nevymýšlel, prostě poslal kotouč směrem na litvínovského brankáře, ale ten se dokázal poradit na druhé straně. Musel zasahovat i Škurvánek. Nikola Zlava se následně nedostal k dorážce. Další šance v podání Hradce Králové, která skončila. Krista Bzíle společně s Radovanem Pavlíkem byly až moc aktivní. Dopádně Maniman vyhrál souboj se Sukelem, ale Králové Hradeckým se přeci jen nakonec podaří dostat kotouč až do sítě. A ještě jednou se podívejme na celou situaci. Dmovsky se dostal ke kotouči na hraně brankoviště, udělal parádní backendovou stahovačku. A následně zasunul kotouč mezi Zajíčkovy betony. Před malou chvílí mohlo být vyrovnané i skóre. A to poté, co si litvínovští vypracovali obrovskou příležitost. My se ještě jednou můžeme podívat na šanci domácích, kdy se pokoušel o zakončení Jordan Pere, ale kotouč mu přeskočil hůl. Ještě jednou průnik šťastného do útočného pásma, bude blízko litvínovské útočné modré čáry. My se ještě jednou můžeme podívat na ránu Kristapse Zíleho, kterou dokázal Škurvánek vykopnout bet. Dějme se znovu na šanci Michala Guta. Zvládl poslat kotouč směrem na Zajíčka, nikoliv tady obránce, ale brání. Hradec Králové zatím stále vede 1-0. Šanci zvýšit měl Šťastný, který si sjel před Zajíčka a volání znovu před Zajíčkem se, ale ještě můžeme podívat nejprve na šanci Koblasy, která vyprášela Škurvánkovi betony a poté i ještě jednou se podívejme, výborně Šťastný zatak, jenom začal tuto přesilovku velmi aktivně, ještě jednou se podívejme na střelu Jareda McIsaaca. Se můžeme ještě jednou podívat na šanci v podání Nikolase Hlavy, nakonec to byl Modrák, který zvládl zablokovat. Dojedou Králové Hradečtí. Šťastný. Má to na levém kruhu. Nakonec i na střelu a další backendové zakončení, které nakonec bylo protlačeno až do sítě. A Hradec Králové vede necelých 5 minut před koncem třetí třetiny 2-0. Ještě jedno celá situace, znovu kotouč mezi Zajíčkovými betony a opravdu to byl Batna, který následně dostrčil volný kotouč a to už běží poslední vteřinky závěrečné 20 minutovky. Hradec Králové i po páté v řadě dokáže zvítězit na domácím ledě.